Krásný den, vítáme vás v tematickém víkendu. Tento tematický víkend bude věnován mámám a dcerám a pobytům pro mámy a dcery. Záměrem tohoto víkendu je se vám představit těm, které nás neznáte, a společně s těmi, které nás již znají, na některé akci s námi již byli, nebo nás sledují, nebo s námi plánují na nějakou akci jet, tak společně všichni oslavit to, co se již událo. Za těch 6 let, co pobyty pro mámy a dcery společně provázíme, proběhlo již 31, neuvěřitelných 31 pobytů pro mámy a dcery. Provedli jsme přes 400 mámo-dcerovských párů a rituálem menarché, oslavou vstupu do ženství, se s námi prošlo již 50 dcer. Slavíme také naše 3 úžasná místa a lidi, která o tato místa a potom i o nás pečují. Je to penzion Slunečnice v Brněnském kraji, Tuněchodský mlýn v kraji Plzeňském a potom Victoria Garden ve Středočeském kraji. Slavíme i rozšíření naší nabídky pro starší dcery, takzvaný pokračovací pobyt pro mámy a dcery 12+. Takže záměrem je si tady ten náš hezký víkend užít a tady to všechno hezky oslavit a také si trochu zasoutěžit. Připravili jsme pro vás soutěž. Každý komentář nebo v každém příspěvku, které my tady pro vás připravíme, vás vyzveme k akci, vyzveme vás k nějakému komentování, sdílení, aby jsme o vás slyšeli, něco se dozvěděli, cokoliv, co chcete nám třeba vzkázat. A každý ten komentář půjde do losování. Losování proběhne na konci víkendu a máme pro vás připraveny 2 dárečky. Prvním je Cesta životem, karty Lucky Ernestové, které nás taky provázejí na pobytech pro mámy a dcery. A druhým dárečkem je sleva na pobyt pro mámy a dcery v hodnotě 1000 korun. Takže neváhejte a komentujte cokoliv, co vám přijde, buď reagujte pak na naše výzvy, anebo cokoliv, co nám chcete sdělit. Takže dneska ještě si řekneme, jak ten víkend tady bude probíhat. Dneska nás čeká tady to úvodní video. V sobotu se zaměříme na to, co s námi na pobytech můžete zažít a proč vlastně s námi vyrazit a co to je ten pokračovací pobyt. A v neděli bychom s vámi rádi pozdíleli naše zkušenosti ohledně nejvhodnějšího věku, kdy dceru na pobyt pro mámy a dcery s námi pozvat a budeme slavit a soutěžit. Tak, pobyty pro mámy a dcery založila Lucka Harnošová a my jsme z Vendy jezdili jako účastnice s našimi dcerami. A od roku 2020 je provázíme my 2. Já jsem Martina Kykalová a takové mé 3 highlighty životní jsou moje rodina. Mám 3 dcery a 1 syna. Potom je to moje práce, dělám akupunkturu a věnuji se tradiční čínské medicíně. A pak to jsou právě pobyty pro mámy a dcery. A tam zajišťuji takové technické zázemí, potom povídám o fyziologii našeho těla, o té proměnlivosti a povídám i o ženské bylinné na pářce a je možné si ji v našich ženských lázních i vyzkoušet. A já jsem Wendy Špringlová, jsem nadšenou podporovatelkou mámo-dcerovských vztahů, jsem také maminka 1 dcery a 1 syna. Provázím jemným ranním protažením, ženskými kruhy, přechodovými rituály a na pobytu konkrétně rituálem menarche pro dívky, oslavou vstupu do ženství. Tak a já už nám tady z toho balíčku karet, co je výherní jeden, tak nám tady Wendy pro náš tady společný víkend a čas může vytáhnout nějakou kartičku. Tak a přišla nám tady společná karta soucit.
Soucítíme se sebou, se všemi živými bytostmi a světem kolem nás. Ještě přečtu z té druhé strany. Soucit je pocit propojenosti se vším živým. Rozumíme zkušenosti druhých a jsme schopni se s ní stotožnit. Čím jasněji vidíme věci takové, jaké jsou, tím více jsme ochotni otevřít svá srdce. Soucítíme se sebou, se všemi živými bytostmi a světem kolem nás. Děkujeme moc za pozornost. Teďka přichází ta výzva k akci. Budeme rádi, když nám napíšete dolů do komentáře, zda nás znáte nebo neznáte, zda jste s námi na nějaké akci byli nebo plánujete nebo cokoliv, co nás chcete sdělit, pište, bude potom komentář do slosování. Tak, děkujeme a těšíme se na vás zase zítra v sobotu. Papa, ahoj. Ahoj.